Autocentrum Bart je dlouholetým partnerem pardubického Dynama a u této příležitosti jsem vám odchytil golmana Milana Kloučka. My si teďka pojedeme projet tímhletím skvělým fárem. Milane, tak jaká je nálada po novém roce u vás v týmu Dynama? Nálada je super. Měli jsme dlouhou šňůru vítězství a teď se nám daří, takže určitě nálada je skvělá. Já věřím, že to bude pokračovat dál směrem k playoff. Můžeš dát nějaký tvůj tip třeba na výsledek, konečný výsledek? Tak myslím, že to první místo není vůbec daleko, takže my budeme chtít být první samozřejmě. Když třeba ty jako golman vychytáš nulu, musíš dávat nějaký peníze do nějakého banku společného, funguje to takhle? Já jsem to někde slyšel. Funguje to tak, máme kasu, o kterou se stará náš Matěj Bliml. No jestli to neprošustruje teďka na olympiádě. Ne, to on musím říct, že je zodpovědný. A... Kolik třeba spotřebuješ hokejek za sezónu? Je to určitě míň než třeba útočníci. No, je to míň, ale v poslední době lámu docela dost. Ale kdybych se měl typnout číslo, já nevím, podle mě jako přes 20 bude třeba. Myslím, že je to docela velký číslo. Co nejvíc ty osobně miluješ na hokeji? Asi radost z vítězství po zápase s klukama, protože to je týmový sport a mám rád takovou tu zílenou radost s klukama. A tuhle sezonu se vyhrává, takže já si to užívám po těch letech, kdy se nám tady úplně tohle nedařilo. Takže já se to moc užívám a doufám, že fanoušci taky. Co nesnášíš na hokeji naopak? To ty prohry, no, když člověk prostě... Jsou prohry, které samozřejmě mrzejí víc, jo, tak třeba nemám rád prohry tady s Hradcem. No, tak tomu to... rozumím samozřejmě, tomu rozumím. Pamatuješ si na svý úplně první auto, který jsi měl? Co to bylo za fáro? První auto jsem dostal od prarodičů, takže to byla bomba, nemusel jsem čekat na autobus, takže nebyl jsem tak časově omezený, takže já jsem byl naprosto spokojený. Já vím, že poprvé v životě řídíš elektromobil, tak jak se ti to řídí? No, poprvé řídí to samo úplně. Je to něco jiného, člověk tady neslyší motor, tak jak v normálním autě, a musím říct, že zatím je to příjemné svezení. Je to zajímavý, tady ten tablet takovej, i co se týče toho interiéru, tady to je to šáhnuté jak někde na gauči, tak je to takový zajímavý, to je fakt, no. Tak co bys vzkázal všem, kteří sledují Autocentrum Bart? Když jsme v tom autě, tak hlavně ať jezdí lidi opatrně a ať jsou ohleduplný. Když vám tam třeba někdo vyjede, tak hnedka úplně nenadávat, ale ten člověk to třeba taky neudělal na skvěle, takže bejt na sebe v tom ohledu plný, v tom řízení a říkám, hlavně to zdraví. No. Přejeme ti, abyste se umístili samozřejmě s Dynamem, my Pardubáci tím žijeme, to je důležitý říct, co nejlépe, no a ať se ti daří a hlavně zdraví, štěstí a v autě spoustu šťastných, krásných, ujetých kilometrů s úsměvem. Já děkuju moc krát a děkuju za to, že jsem můžu zkusit tohle auto.